Zítra máme volby, kdy doufáme, že se tedy Bojo posílí svoji pádnou ruku, aby mohl dokončit konečně Brexit. Co je na těchto těch volbách divného, tedy kromě toho, že se všichni bojíme, že to bude asi možná skoro půl na půl s komunisty, tedy labristy, což nevěstí vůbec nic dobrého, protože to budou ještě větší rozkoly, než jsou teď, ať na jedné či druhé straně, tak kromě toho. Ale zajímavé na tom je, že naposledy skutečně to bylo v roce 1923, kdy se volilo v prosinci. Také to bylo z ničeho nic. Tehdejší prime minister velmi vážně onemocněl. No, takže samozřejmě jsou tady různé srovnávání s rokem 1923, jak to tedy dopadne. No samozřejmě se nevyhneme i určitému srovnání, jak to bylo vlastně naposledy za Terezy May. No tak naposledy bylo například velmi podobné to, že dva týdny to teď, ale týden před volbami, vlastně v červnu 2017, tak dva týdny byl také předtím vlastně teroristický útok. A také to hodně ovlivnilo volby. Samozřejmě, ovlivnilo to přesně tak, lidi ječeli, laburnisti ječeli na konzervativce, že to je kvůli ním, kvůli škrtům policejních těch. Pak zase ječeli, proč Theresa May povolává do ulic, ale jenom do Westminsteru, vojáky a tak dále. Takže laburnisti ukazovali, že oni můžou pomoct na druhou stranu. Ano, a tady máme krásný obrázek, který se teď vyrojil, samozřejmě jako jeden z volebních vtipů, což je vždycky tradičně tři lídři, a tady máme právě Jeremyho Corbyna, který má na sobě, že vlastně on vždy spolupracuje s teroristy, nebo je mu dávána tato nálepka z IRA, s Hamásem prostě. Samozřejmě obě strany na sebe útočí, protože zase konzervativci a brexitáři říkají, to vy, labristi, vy jste sem pozvali ty teroristy, protože vy podporujete tu migraci. No takže takhle to, a samozřejmě oni teda podporují liberální demokrati, ale ty alespoň nemají ve svých řadách antisemity, jako ten antisemitismus je u labristů velice rozšířený. Takže tak. No, takže stejně vlastně takhle se hádali všichni v červnu 2017, no a teď stejná nebo velmi podobná situace, vlastně dva týdny tentokrát před volbami byl teroristický útok na London Bridge tady. A samozřejmě zase to by otevřelo debaty o bezpečnosti. Jak jsem vám říkala už v jednom minulých videích svých, tak Brexit kromě toho, že velkým tématem je Brexit, tak není jediným, a dokonce bych řekla, že lehce už začíná být upozaděný právě problémy ve zdravotnictví a právě problémy ohledně bezpečnosti. Žádná jiná strana, kromě konzervativců, tak nezdůrazňovala bezpečnost ve svých předvolebních tématech. Takže vlastně dá se říct svým způsobem, jim to může lehce nahrát. Otázka je, jestli vůbec. Taky je zvláštní, že vždycky kolem toho jsou ty teroristické útoky, teď kolem těch voleb, že jo, do parlamentu. Tak je zvláštní otázka. Co tam máme dál? Zdravotnictví, to je samozřejmě v šíleném stavu. Všichni ho chtějí řešit a je to téma každých voleb. Každých voleb poslední dobou. Konzervativci a brexitáři říkají, že vlastně, že by bylo dost peněz na zdravotnictví, kdyby se je samozřejmě neposílali do Unie. No a samozřejmě taky, kdyby vlastně se nemuseli vyplácet peníze migrantům na dávkách a bylo by víc peněz právě do sociální oblasti a zdravotnictví do vlastně původních Britů. Je to zvláštní srovnání, ale přišlo mi zajímavé, protože v tom roce 1923 ono se teďko tak hodně o tom spekuluje, protože vlastně pro Brity to je jako speciální, že se prostě v prosinci se nikdy nevolí, jo? Takže to opravdu bylo jenom tehdy a teď, protože prostě specifická situace, prostě vždycky se volí hezky, když je pěkně, že jo, květen, teda v nejhorším ten červen, ale prostě prosinec, ne, no a teď najednou prosinec, takže pro ně jsou to takový druhý Vánoce. Mimochodem ano, vzpomínám si, že jsem minulý rok říkala, že slavíme poslední Vánoce v Evropské unii, no tak jsem se spletla. Doufám, že teď to budou opravdu poslední, no oni nebudou, protože stejně i kdyby náhodou byl Brexit, tak stejně ještě už je teď jasné, že vlastně do konce roku 2020 stejně bude transitní období, takže v podstatě se dá říct, že to bude pořád. No co se dá dělat, prostě aspoň vidíme, že bratr nás nepustí na věčné časy ani o den déle. Tak a teď zajímavá statistika. V roce 1923, zatímco letos, nebo v dnešních dnech se hodně debatuje o tom, jak Evropská unie odsává britské peníze, tak vlastně pro představu Britové mají vypočítáno, že ročně platí 13,9 milionů Evropské unii.
jim posílají vlastně peníze, bilionu, řekla jsem bilionu, 13,9 bilionů. Dá se říct ovšem, že ta částka se dá ponížit na 9,4 bilionů liber, samozřejmě mluvím o librách, protože tahle ta částka vlastně ukazuje těch 9 je po odečtení z té částky 13,9, tak 9,4 jsou, je po odečtení toho, co jim Evropská unie vrátí. Takže jestli chápete, že když platíte 13,9 a víceméně vrátí se vám z toho nějakých 5 plus minus zpátky, tak jako to není úplná bilance, asi chápete, proč odcházejí. Jo. Tak to je ročně. A zajímavý je na tom, že v roce 1923 Britové také byli zatíženi a tenkrát platili, ale taky se musíme uvědomit, že peníze měly taky trošku jinou hodnotu. Britové vlastně ročně posílali 34 milionů liber, což tehdy byla, můžeme si udělat propočty, jaká částka by to byla vlastně k dnešku, ale tato částka byla splácená všem, u kterých si napůjčovali na první světovou válku, jo? Protože to bylo vlastně 23, to bylo 5 let po skončení první světové války a oni si samozřejmě napůjčovali peníze, aby mohli válčit, aby mohli vést tu válku. Takže oni v téhle době spláceli. Takže oni byli vlastně zatíženi, teď jsou zatíženi vůči Unii, a předtím ještě byli zatíženi těmito válečnými půjčkami. Zajímavé na tom ještě ale je to, víte, kdy ta půjčka byla nakonec splacena za první světovou válku, co se napůjčovali Britové? Bylo to v roce 2015. Já nežertuju, 2015. To byla jako sakra drahá válka. A to jsme se ještě nedopočítali, kolik je stála druhá světová. Mimochodem, nevím, jestli víte, ale asi už rok a půl to je, kdy se řešilo, že se vytáhlo, ale ono se to téma vytáhlo, pak hned jako zmizelo záhadně, že vlastně Němci v podstatě kdyby se otevřelo téma válečných reparací, tak Britům docela ještě pořád dluží peněz. Takže ono jako Němci budou schovaní v Evropské unii, jak dlouho budou moc, protože jakmile oni by něco. Nebo by se zrušila Evropská unie, tak teďko jako jsme všichni na jedné lodi. Ale vlastně v ten moment by se potom začaly vytahovat, jako kolik vlastně ještě Německo dluží nám všem na válečných reparacích. To je samozřejmě téma, který Německo v žádném případě nechce otevírat. To asi chápeme, že jo? Takže samozřejmě i toto jsou takové zajímavé věci, které hrajou roli. Tak tady ještě jenom se podíváme zpátky na tenhle ten obrázek, to je takový vtip brexitový. Tady vlastně vidíme tři hlavní lídry. Vpředu vidíme samozřejmě takovým tom tlustým svetru, kde je velký nápis Brexit nalevo. To vidíme samozřejmě Bojova, Borise Johnsona, stávajícího premiéra. Ten drží hezky to vínko a má tam spoustu dárečků v botě nazvaný hezky Brexit a všude má ten Brexit a tak. No a pak vedle něj uprostřed Joe stojí ten Jeremy Corbyn, což je vlastně lídr, říká se mu rudý lídr, má na sobě svetr rudý samozřejmě s hvězdičkami, jak jinak, a samozřejmě takovou tu čapku, co on pořád nosí, no a na stromečku, kde nahoře samozřejmě vidíte srp a kladívko, to vám asi nemusím říkat, co znamená, no a pak tam má vánoční ozdoby, kde je napsáno například Ira, Hamas, a z kapsy mu čouhá nebo ze svetru má takovej ten štítek, kde je napsáno Made in Venezuela. Protože samozřejmě on se chce spojit s těmi, s jeho americkými komunisty, což už samozřejmě vyspojení je. No a vedle něj stojí Jo Swinson, která má na sobě svetříček hezky Evropské unie a modrý a s hvězdičkama je napsaný Revoke, to znamená jako znova a zrušme Brexit v podstatě. To je liberální demokratka samozřejmě a za nima všema stojí v pozadí Nigel Farage, má v ruce pěkně, co on je známý, tu svoji pintu piva a kouří cigaretu a drží v ruce Brexit party. No takže jak vidíte, tak je to zábavné to, co nás čeká a co nás nemine. Mimochodem, pokud vyhraje Jeremy Corbyn, tak všichni jsou připraveni, že se bude znát a víceméně se tu začne dělat velký experiment s komunismem, takže nevím, jestli se máte na co těšit. A navíc Jeremy Corbyn je známý tím, že on nemá rád Evropskou unii. Ne, on nemá. To by nebyl úplně zase 100% výhra, by to nebyla úplně pro remainisty. Tak uvidíme. Takže ty dva vypadají docela, jako že by mohli, že budou relativně těsní. Liberální demokrati, těm se přisuzuje nějakým těch, no víc než 13 by mít neměli. Oni zase jako nemají v podstatě silný program, kromě toho zůstat v Evropské unii. No a pak tam máme v podstatě Brexit party, no ale ta nám opravdu sklouzala na nějakých plus minus 5-6% podle toho, jaký průzkumy co říkají. A teď úplně na závěr perlička, prosím vás, tedy. Víte, jak to dopadlo v roce 1923? Ty volby předčasný, ty prosincový, tak vyhráli konzervativci.
Zvládli to, ale nebylo to velká sláva, protože jim opravdu silně na krk nakonec dýchali liberální, totiž ne liberální demokrati, jako dneska ty ještě neexistovali, ale liberálové, trošku ještě jiný než tihleti dnešní. A překvapivě, a ti ještě přeskočili labristy, klasickou jako labournisty. Takže byla to velmi zvláštní volba, taky potom velice jako problematická a nakonec velmi těsná. Takže nevím, prosincový volby, jestli nesou konzervativcům štěstí. Výhru jim přinést můžou, ale ve skutečnosti procentuálně potom to v té sněmovně taky vůbec nemusí vypadat velmi dobře. Bude to velmi těsná volba. Bude to děsivý, bude to možná opravdu tak těsný, jako bylo brexitový referendum. A možná, že to nakonec, místo aby to přineslo odpovědi, tak to přinese možná spíš víc otázek a než řešení, tak možná spíš víc problémů. A nejen Unii, ale hlavně Británii. A nejen kolem Brexitu, ale celkově. Takže v pátek ráno, až se všichni probudíme a klepne nás, možná se budeme radovat, ale já si to nemyslím. Já se trošku obávám, že ten dárek k Vánocům tentokrát nebude úplně dobrý. Každopádně tak či tak, mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Držme si palce. Držme palce demokracii, tý skutečný, ať už to pro Boha znamená cokoliv. Já už nic nevím. Buďme optimističtí, dokud to relativně jde.